Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku, část 9. Jen 17 dokumentů. Předseda soudu přestal přerušovat amerického prokurátora otázkami. Už se neptal, můžete mi říci, co tohle má co dělat s kriminalitou SS? Prokurátorovou snahou bylo, aby přesvědčil soud, že nejen některá část SS byla vina zločiny, ale všechny části. To předpokládalo široký výklad o organizační síti a změnách, jež soud sledoval se značnou netrpělivostí. Prokurátor major Warren Farr se držel. Jeho formule vždycky zněla. Jestliže soudu stačí dosavadní důkazy o tom nebo onom, nebudu to a to dále dokazovat. A soudce často výslovně uznal, že některou důležitou skutečnost již pokládá za prokázanou. Od 10:30 ve čtvrtek dopoledne přestaly otázky soudu, jako když utne. Major Farr předložil další dokumenty. Takové, že na 17 listech papíru je snesena drtivá obžaloba na celou organizaci SS, čítající v roce 1925 pouhých 280 lidí, rozrostlou do roku 1939 na 250 000 a končící svou hanebnou existenci se 750 000 členy. V jednom dokumentu je udáván počet vězňů v koncentračních táborech ke dní 1. srpna 1944 na číslo 524 286, z toho 379 167 mužů a 145 119 žen. Na cestě do koncentračních táborů je k tomuto datu, tedy k 1. srpnu 1944, 612 000 nových vězňů. Nově nachytaní vězňové jsou přiváženi v důsledku rozhodnutí užívat vězňů ve válečném průmyslu. Všechny ty cifry jsou v dokumentu uvedeny proto, že hospodářská správa koncentračních táborů žádá další příděly látky na šaty a kůže. Na podporu svého požadavku uvádí, kolik je oděvních součástek v koncentračních táborech. Tak pro 145 000 žen mají všechny tábory dohromady jen 55 000 šatů, 35 000 košil, 33 000 bot s dřevěnou podrážkou. Hospodářská správa táborů poukazuje na to, že se pracovní povinnosti vězňů, šatstvo a zejména boty opotřebovávají a že naprosto nemůže ošatit nově příchozí. Řada dokumentů se týká lékařských pokusů na vězní. Jeden z nich, podepsaný Himmlerem, určuje, aby byly vybrány ženy k pokusům o oživování uměle zmrzlých lidí animálním teplem. V jiném se dohadují SS s ministerstvem financí o tom, jak financovat pokusy s materiálem, to je s vězni koncentračních táborů. Jiný dokument zjišťuje, že vězňové jsou bráni k pokusům bez předchozí domluvy s centrálním úřadem SS a zakazuje vydávání materiálu bez předchozího svolení. Dokument z 12. září 1944 je podrobná zpráva podepsaná docentem doktorem Mrugovským SS Oberführerem o účincích otrávených střel. Pět osob bylo jimi odstřeleno za přítomnosti tří lékařů. Výsledky byly uspokojující. Všech pět zemřelo přibližně za 2 hodiny po prostřelení masa. Doktor Sigmund Rascher, generál Milch a Himmler vedli spolu korespondenci o pokusech nutných pro létání ve velkých výškách.
Korespondence končí dopisem Himmlerovým, který sděluje, že vězňové budou samozřejmě a s radostí dáni pokusům k dispozici. A připojuje další větě blahopřání k narození syna doktora Raschera. Ale něco neklapalo. Rascher měl potíže. Himmler o nich píše. V těchto křesťansko-lékařských kruzích zastávají stanovisko, že německý letec může obětovat svůj život, ale že život zločince, který nebyl zařazen do armády, je pro tentýž účel příliš posvátným. Bude potřeba dalších 10 let, než dostaneme takovou úzkoprsost z mysli národa. Aby si doktor Rascher mohl dělat, co doporučuje Himmler, byl od letectva přemístěn k SS a žádá, aby letectvo dalo k dispozici pro pokusy nízkotlakové komory. Jiný dokument vysvětluje, že trest mrskáním má být vykonáván na nahém těle. Jiný rozkazuje, aby tresty bitím na ženách v táborech vykonávali spoluvězni. Jiný dokument rozšiřuje tento rozkaz i na mužské tábory, zakazuje však užívat cizinců pro trestání německých vězňů. V dokumentech dalších je jednáno o neopatrnosti, s níž jsou vybíráni vězňové pro popravy. Bylo totiž zjištěno, že část odsouzených byla by přece jen schopna nějaké práce pro válku. Každá pracovní síla je přece potřebná. Přesvědčte se vždycky o naprosté pracovní neschopnosti těch, které vyřazujete. Obsáhlý dokument je zprávou o výkonu policie, bezpečnosti a SD na území Sovětského svazu. Co řádka, to oznámení smrti, likvidování několika desítek a set lidí, komunistů, židů, partizánů. Likvidace za dobu, o níž jedná tato zpráva, to jest za pouhý měsíc říjen 1941, dosáhla počtu 37 180 osob, praví zpráva této jednotky, a to jenom na Bílé Rusy. Z ukrajinského úseku praví zpráva, že ve dvou dnech 29. a 30. září téhož roku bylo popraveno 33 771 židů. Odpoledne vyslechne soud důkazy o činnosti gestapa, jehož veřejně publikované motto znělo: pokud policie vykonává rozkazy, jedná legálně. Ve 4 hodiny odpoledne začíná vánoční přestávka soudu. Po svátcích soud bude poprvé zasedat 2. ledna. Soudcové. 4 soudcové soudí. Z každé žalující země jeden. A každý má náhradníka. Za Spojené státy severoamerické Francis Biddle, generální Atoterney a jeho náhradník John J. Parker. Za Velkou Británii Lord Justice Lawrence a souse Birkitt. Za Svaz sovětských socialistických republik generálmajor I.T. Nikičenko, náhradník A.F. Volchov. Za Francii Henri Donedier de Fabre, náhradník Robert Falco. Náhradníci se mají zúčastnit podle článku 2 charty všech zasedání soudu. Ze zdravotních nebo jiných řádných důvodů mohou státy provést změnu v soudcovském sboru s tím omezením, že průběhem procesu nemohou soudce nahradit nikým jiným nežli náhradníkem. Soud je schopný rozhodovat, jsou-li přítomní všichni 4 soudcové nebo je-li nepřítomný soudce zastoupen náhradníkem. Soudcové si volí předsedu zásadně na celou dobu procesu. Charta vyslovuje souhlas s tím,
aby se soudcové v předsednictví střídali pro každý proces. Jestliže by byl proces veden v zemi, některého ze signatářských států, předsedá vždy soudce vyslaný oním státem. Soud rozhoduje většinou hlasů. Při rovnosti hlasů rozhodne hlas předsedův. K rozsudku je třeba nejméně 3 kladných hlasů členů soudu. Pro proces s hlavními válečnými viníky zvolil si soud za předsedu Lorda Justice Lawrence. Ještě jsme na něho neprozradili, že si učinil z technických zařízení soudu účinné pomůcky pro udržování klidné temperatury v soudní síni a že si pomáhá těmito neživými prostředky v nejdramatičtějších chvílích. Jinak pro regulaci teploty v soudní síni, to je teploty fyzikální, používá maršála soudu. Jemuž jednou uloží, aby dohlédl na teploměr, jindy, aby se přesvědčil, že jsou okna skutečně zavřena. Napětí v soudní síni reguluje obvykle poukazem na to, že dotyčný mluví příliš rychle, takže překladatelé nestačí překládat. Když svědek a obhájce jsou vypjati ve vzájemném potýkání a když svědek odhaluje nejstrašnější podrobnosti, zaťuká předseda na stůl tužkou a řekne: upozorňuji svědka i obhájce, že musí učinit přestávku mezi každou odpovědí a otázkou, že musí mluvit pomalu a počkat po každé větě, kterou pronesou, aby překladatelé mohli dokončit překlad a aby tak soud mohl správně křížový výslech sledovat. Jednomu obhájci to pak řekl přímo: obhájce ztrácí nedostatečným překladem všechny výhody, jež chce získat rychlostí otázek kladených svědkovi. Za celou dobu průkazního řízení napomenul předseda publikum jen asi 3krát. Obyčejně slovy: je příliš mnoho hluku v soudní síni. Několikrát nenapomenul, ačkoliv bylo příliš mnoho hluku a smíchu. A to tam, kde veselí bylo naprosto spontánní a kde se mu nikdo nemohl ubránit. Když se četl například telefonický rozhovor Göringu s Ribbentropem a Göring tam vykládá, jak leží zabalen na terase a ptáci krásně zpívají, nebo tehdy, když jeden obhájce vážně tvrdil, že by jeho klient dokument nebyl psal, kdyby byl věděl, že bude čten u soudu proti němu. Autorita soudcova je tak klidná a nenápadná. Soudce je tak starostlivý a lidský, tak spravedlivý, že je to často jedinou útěchou, když musíte tolik dnů a týdnů slyšet jen a jen o zločinech a zlé minulosti v době, kdy se státy zvedají k novému a doufáme, že lepšímu životu. Jeho náhradník Birkit dosud do mikrofonu nepromluvil, ale je na soudcovské tribuně neocenitelný. Především se domlouvá se sovětským kolegou, když se soud radí. Sděluje tlumočníku předsedovi dotazy. Tlumočník, který sedí mezi ním a generálem Nikičenkem, překládá a soudce Birkit oznamuje výsledek předsedovi. Další povinností náhradního britského soudce je vypomáhat předsedovi při hledání ve spisech. Často se k němu nakloní. Obyčejně je z tohoto tichého rozhovoru zaklepání na tribunu a nějaký předsedův dotaz. Protože soudce Birkit má mimořádnou paměť. Místo aby hledal v knize soudních rozhodnutí, poradí se často předseda se svým náhradníkem. Říká se o něm, že je přísný a puntičkář. Americký soudce Francis Biddle, přívětivý, jemný pán na chodbě soudní budovy a v Grand Hotelu, je v soudní síni v neustálém střehu. Je strážcem závažnosti toho, co je přednášeno. Nesnáší mluvení vedle, i když to je dobré mluvení.
To předseda by už nechal tu a tam projít pěknou koncepci, ale soudce Biddle střeží a upozorňuje. Předseda někdy jeho návrh na minutu nebo alespoň půl minuty sabotuje. A když je mu zvlášť líto, že má americký soudce pravdu a že tedy řečníka přerušit musí, dodá: se zájmem jsme sledovali vaše zajímavé vývody, ale nemohu nám pomoci. Nemohou nám pomoci v našem rozhodování o věci, o níž jednáme. Soud by velmi ocenil, kdyby se pokud možno zdržel komentářů. Soudce Biddle klade otázky svědkům, prokurátorům, obhájcům. Vidíte z nich, jak hledá v každé větě žaloby materiál ke svému rozhodnutí. Z jeho otázek nejčastěji vyplyne, že soud skutečně a pečlivě hledá, skládá si obraz a dělá si úsudek. A z jeho otázek vyplývá, jakou odpovědnost mají prokurátoři všech států a jakou odpovědnost mají různé delegace států menších, které mají být těmto prokurátorům na pomoc, aby žaloba ve všech svých bodech a pro každou zemi byla co nejsvědomitěji propracována, vhodně soudu předložena, nevývratně prokázána a odpověď na jakoukoliv otázku rychle dodána. Toto je soud, jemu žádná vláda na světě nic nemůže poručit. Soudcové byli jmenováni a státy, které je jmenovali, svěřili jejich nezávislému rozhodnutí při světa. Náhradní americký soudce John J. Parker celkem nezasahuje. Tu a tam se snaží dorozumět se svým sousedem Francouzem, ale to je jen náhodné. Sovětský soudce generál Nikitchenko promluví málo kdy. Klade otázky svědkům, a to většinou otázky týkající se bezprostředně občanů sovětských. Jeho rozhodnutí jsou rychlá. Jen se k němu Birkit nakloní s otázkou i hned odpoví. Nevíte, zda kladně nebo záporně, protože nepohne hlavou. Jeho tvář je stejně přísná. Náhradní sovětský soudce A.F. Volchov sleduje jednání pozorně, nenápadně. Nevměšuje se do něho, nenaklání se, když generál Nikitchenko dává odpověď. Náhradník francouzského soudce Robert Falco vplouvá energicky čtyřikrát denně do soudní síně jako první. Aktovku se spisy bokem od sebe, talár jako plachtu rozevlátý, pospíchá na své místo na tribuně. Za ním rozvážně a pomalinku francouzský soudce de Waver. Oba francouzští soudcové jsou vytrvalí studenti spisů. Nezvednou od nich oči. Nepronesou k sobě ani k druhým slova. Tlumočník, který k ním přichází s lístkem od předsedy, má vždy stejnou potíž. Přimět jednoho z nich, aby se probral ze studia spisů a předsedovi odpověděl. Obyčejně zachrání tlumočníka náhradník, který podá soudci lístek s dotazem. Pak nastane vteřinový zápas se sluchátky, končící vítězně, rychlá výměna názorů, při níž náhradník projevuje tolik vitality, jako při vstupu do soudní síně, a odpověď je napsána. Tlumočník ještě jednou zavolán zpět pro dodatek a dvojice se noří znovu do spisů. Proč mají sluchátka na uších? Mezinárodní vojenský soud je soudem čtyřjazyčným. Všechny dokumenty musí být překládány a všechno soudní řízení vedeno v angličtině, francouzštině a ruštině a v jazyce obžalovaného. Pro případ, že by byl proces tohoto soudu veden v zemi jiného jazyka, budou podle článku 25 charty zápis i řízení překládány do jazyka oné země, jestliže to soud bude pokládat za žádoucí v zájmu spravedlnosti a veřejného mínění. V procesu norimberském je tedy vedeno řízení před soudem ve čtyřech jazycích.
a je vedeno ve všech čtyřech jazycích najednou. Sluchátka jsou vnějším znakem technického vyřešení. Každé sedadlo je opatřeno na opěradle kotoučovitým přepínačem a sluchátky. Na přepínači je vyznačeno 5 čísel, od 1 do 5. Nasadíte si sluchátka a slyšíte vše v tom jazyce, jemuž nejlépe rozumíte, když si patřičně nastavíte šipku na přepínači. V soudní síni jsou mikrofony před každým soudcem a u místa pro svědky je mikrofon, do něhož jsou mluveny přednesy prokurátorů a obhájců. Do těchto mikrofonů je možno mluvit kterýmkoliv ze 4 jazyků, tedy anglicky, rusky, francouzsky a německy. Máte-li nařízenou šipku na přepínači na číslo 1, slyšíte ve sluchátkách vše tak, jak je to ve skutečnosti do mikrofonu přednášeno. Lorda Justice slyšíte anglicky, Nikičenka rusky, de Fabra byste slyšeli francouzsky, kdyby pronesl jakoukoliv řeč, Jacksona anglicky, Ruděnka rusky, Divost francouzsky a obhájce německy. Svědka slyšíte tak, jak mluví. Byli byste tedy slyšeli doktora Bláhu pronést několik vět česky. Řekněme, že umíte jen jeden jazyk z oněch 4. Umíte-li jen anglicky, dáte si šipku přepínače na číslo 2. Všechno, co bude u mikrofonu přednášeno anglicky, uslyšíte na dvojce přímo tak, jak je to mluveno v soudní síni. Jestliže se například dohovořuje předseda soudu s obhájcem, slyšíte předsedův hlas a jeho anglická slova, ale obhájcovou odpověď neslyšíte jeho hlasem a německy, nýbrž hlasem překladatele, a to anglicky. Na čísle 3 uslyšíte všechno rusky. Ruštinou pronášené projevy v originále, projevy v jiných jazycích, otázky předsedovi, odpovědi svědků a podobně v překladu, který sleduje originál velmi těsně. Na čísle 4 slyšíte vše francouzsky. Ať si mluví do mikrofonu, kdo chce, v jakémkoliv jazyku. A na čísle 5 je všechno německy. Řekněme nyní, že umíte 2 jazyky, rusky a německy, a že sovětský prokurátor podrobuje křížovému výslechu německého svědka. Můžete si nařídit přepínač na číslo 1 a budete slyšet plukovníka Pokrokovského i generála SS Ohlendorfa tak, jak mluví do mikrofonu, se všemi niancemi hlasu. Jakmile se však vmísí do křížového výslechu předseda nějakou poznámkou a vy neumíte anglicky, musíte rychle přetočit přepínač buď na ruskou 3 nebo německou 5. U stěny vpravo od soudcovské tribuny v rohu za lavicí obžalovaných sedí za skleněnými tabulemi těsně u obžalovaného Friče a Šachta překladatelé a překladatelky. Z ruštiny do angličtiny, do francouzštiny, do němčiny. Celkem 12 překladatelů. Musí tam sedět stále celou dobu všech 12, protože nikdy není známo, kdo může před mikrofon předstoupit. Technické provedení tohoto malého zázraku se osvědčilo i při prudkém a rychlém střídání jazyků. Vypovědělo jen jednou, a to při stém zasedání. Měli jsme mimořádné volno. Druhý den, bohužel, zařízení zase fungovalo. A to jsme poznali, jak by to bez tohoto vynálezu vypadalo. Proto soudce řekl, že se přelíčení odročuje. Francouz povstal a řekl, že se přelíčení odročuje. Rus povstal a řekl, že se přelíčení odročuje. Němec povstal a řekl, že se přelíčení odročuje. A ještě si nikdo nebyl jist, co vlastně bylo přesně řečeno. Když zařízení funguje, je takové odročení vyřízeno za 2 vteřiny. Takto po staru se odročovalo 2,5 minuty. I pro toho, kdo by ovládal všechny 4 jazyky, mají sluchátka výhodu. Na kterémkoliv místě soudní síně slyší tak hlasitě a přesně, jako kdyby byl těsně u řečníka. Mluví-li kdo příliš slabým hlasem, přidá technik na síle zvuku. Jsou případy,
kdy někteří v soudní síni nemají sluchátek, a to soudcové toho národa, jehož jazykem je přednášeno. Při přednesu ruských prokurátorů nemají sluchátka Rusové, slyší a rozumějí přímo. Při anglických přednesech anglosaští soudcové pak nemají sluchátka na uších, leckdy obhájci. Kladou otázku soudu, soudce jim odpovídá a pak teprve hledají sluchátka a soudce musí odpovídat znovu. Tvrdí přitom, doporučují obhájcům, aby si vzali sluchátka již tehdy, když oslovují soud. Dále nervózní účastníci přelíčení, kteří mají dojem, že nemohou mluvit, když mají sluchátka na uších, a jakmile je na nich řada, aby mluvili, dávají sluchátka dolů. Přitom jdou také dolů občas nějaké ty brýle nebo spisy. Když si konečně na sluchátka zvykli a když se naučili mluvit s nimi na uších, neumějí se někdy s nimi rozloučit. Končí svou řeč vybroušenou pointou. Teď jsem jim to dal, myslí si obhájce a odchází triumfálně. Jako ve veseloře. Jde to ale jen tak daleko, pokud stačí šňůra od sluchátek. Pak to jde ještě kousek, to když je odchod příliš triumfální, protože se utrhne přepínač. Ale pak dost. Sluchátka je nutno vrátit a čekat na jinou příležitost k pointě bez sluchátek. Je ještě další použití nebo nepoužití sluchátek. Demonstrativní. Obžalovaní demonstrovaný několikrát průběhem soudu. Trvátorem je Hess, který si nasadí sluchátka jen výjimečně. Ať si povídají pro mě za mě, co chtějí. Také Streicher se téměř nezajímá o projevy, není-li řeč přímo o něm. Jednu část přednesu sovětské obžaloby se snažili obžalovaní neposlouchat. Zločiny proti lidskosti. Ale pak jim to nedalo a jeden po druhém je zase pokorně nasazovali. Rosenberg je však neměl po celou dobu sovětského přednesu. Zdá se, že to nebyla demonstrace. Možná, že umí rusky. Palác spravedlnosti. Norimberský palác spravedlnosti je pevnost. Přístup k němu otvírá červeno-modro-bílá nálepka na vozech s písmeny IMT, International Military Tribunal, Mezinárodní vojenský soud. Vozy bez této nálepky nesmějí v době zasedání soudu projíždět kolem budovy, objíždějí dva bloky. Opěšalí účastníci procesu se dostanou do budovy na modrou legitimaci, kterou se vykazují u bran. Jsou dva přístupy a jeden vjezd. Po druhé se vykáží hlídce u dveří. Jsou troje dveře, jimiž se dostanete do spletitých choreb soudní budovy, v nichž se první dny beznadějně touláte, neptáte-li se odborníků za každou zatáčkou. Ale takových odborníků je málo. Byl vlastně jen jeden, domovník. Toho však nakonec pro živou nacistickou minulost z paláce odstranili. Místo něho pověsili na chodbách plánky. Jsou lidé s orientací dobrou a špatnou. To se týká však jen hledání vlastních kanceláří. Všichni mají dobrý orientační smysl vzhledem k nejnavštěvovanějšímu zákoutí paláce spravedlnosti. Tam, kde je instituce sama pro sebe. PX, Mekka všech návštěvníků Norimberku. Americký obchod, kde se za nepatrný peníz dostane spousta dobrých a doma těžko dosažitelných věcí. Pošlete-li někoho na návštěvu do Norimberka ke konci týdne, neočekávejte, že se vrátí v neděli. Počká do pondělka do 10 hodin, aby si vybral dávku na příští týden. Z tohoto hlediska je nejlépe přijet v pátek odpoledne a oběd odjet v pondělí odpoledne. V kufříku pak máte příděl na 2 týdny. Pravidelná dávka je 200 cigaret týdně, 7 kousků cukroví a žvíkací gumy, konzerva s ovocnou šťávou nebo protlakem z rajských jablek, krém na holení, pasta na zuby, žiletky, toaletní mýdlo a mýdlo na praní. Kromě toho lze občas dostat nějaký ručník,
kartáček na zuby a kartáče všeho druhu, holicí přístroj, šicí soupravu, benzín do zapalovače a podobné vymoženosti. Průměrný týdenní nákup stojí tak kolem 100 našich korun. Je tedy jasné, že si cestu sem každý velmi rychle osvojí, zejména také proto, že vedle PX, to znamená Post Exchange, je pult s chlebíčky, zákusky, kávou, ovocnou šťávou a zase vedle holič s čistírnou obuvi, obuvníka krejčí, obchod s upomínkovými předměty, kde nikdy nic nemají. Pošta, prodejna limonády, místnost, kde balí nakoupené věci tak, aby se dali poslat poštou. Kousek dále je místnost, kde dostanete všechno, co přičinlivý člověk potřebuje v kanceláři. Papíry, kopírovací papíry, bloky, sešity, lepenku, lepidlo, pásky na stroj, gumy a tušky, kde vám na počkání promažou psací stroj, vyčistí, opatří novou páskou. Všechno samozřejmě bez potvrzení a žádanky. Přijdete a odnesete. Ani vás, ani toho, kdo věci vydává, nikdo nikdy nekontroluje. Československá delegace je v pokoji číslo 406 a 407. Zakotvila tam po delším úřadování na chodbách a dvojím stěhování. Telefon je uveden číslem 61, k němuž se vždycky přidá číslo pokoje. Volnost pohybu je z ničeho nic zaražena. To, když se přiblížíte mřížím, u nich stojí americký voják. Můžete projít kolem něho, kam chcete, ale nesmíte se pokusit jít za mříže. Tam jsou místnosti pro jiné pány. Moc by se každý musel činit, aby se mezi ně dostal. Z chodby hojnosti najdeme snadno cestu do soudní restaurace. Stačí jen jít za energicky a cíle vědomě jdoucími děvčaty všech národností, kromě německé. Vůbec nechoďte v době oběda za Němkami, protože ty nejsou u Američanů ve stravě. Američanky, Angličanky, Francouzky, Rusky mají jeden směr v danou denní dobu. Restaurace je jako na běžícím páse. Vydává asi 5000 obědů denně. Sloužíte si sám. Na aluminiový podnost, rozdělený oblými přihrádkami, vám nakládají Němci v bílých čepicích jídla s mrzinou počínaje a polévkou konče a pravidelně vás pošlou do místnosti, kde už sedí jako pavouk člověk, s ním jste právě se nikdy nechtěl setkat. Nasycen a s nákupem PX náručí, nemá už účastník procesu jiné možnosti, než jít za prací. Pro novináře je zřízena tzv. Tisková síň hned pod zasedací síní soudu. Jsou to dvě velké místnosti v blízkosti telegrafních agentur. V čele hlavní místnosti je archiv. V něm jsou uloženy soudní zápisy a dokumenty, na pultě pak vyložený dokumenty a časopisy běžné, jich se každý novinář chopí, už po cestě ke svému stolku si je prolíží a za chvíli rachotí psací stroje všech značek a typů. Blízko dveří je československý koutek. Tři sedí v řadě a jeden před nimi, protože v řadě jsou jenom tři stolky. Odleva doprava je Československý rozhlas, Právo lidu, ČTK a před ČTK sídlí Rudé právo. Neusídlili se napevno. Práce, Svobodné Československo, fotografové a firmaři, kteří sem jen nepravidelně dojíždějí. Před vstupem do tiskové síně je další kontrola. Zase stačí modrá legitimace. Jdete-li do soudní síně, projdete dvojí další kontrolou. Tam už nestačí modrý průkaz. Musíte mít k němu ještě buď stálou legitimaci hnědou, jež je současně poukázkou na sedadlo určitého čísla v zasedací síni, anebo vstupenku pro návštěvníky. Hosté jdou na galerii, novináři dolů. Před vchodem do soudní síně je ještě jedna kontrola, zběžnější, ale přece musíte znovu ukázat doklady. Pak si můžete dělat v anglosaských mezích, co chcete, dokud maršál soudu nevyzve k zaujetí míst a ke klidu. Jakmile
Tato výzva dozní, uzavřou se dveře do soudní síně a již nikdo nesmí vstoupit, dokud soud nezaujme svá místa, když byl předem ohlášen výzvou k povstání. Při přelíčení, máte-li napsánu zprávu nebo část zprávy, zvednete ruku, americký nebo britský voják převezme vaši zprávu a nese ji buď přímo do agentury nebo do tiskové síně, kde čeká druhý redaktor téhož listu nebo tiskové kanceláře, který pracuje z papíru a doplňuje průběhem jednání ze soudní síně. Dopoledne i odpoledne přeruší předseda na 10 minut přelíčení. To se píší zprávy nebo se opatřují v rozhovorech pro pochodbách. Všechny místnosti v Paláci spravedlnosti jsou obsazeny. Soudní aparát je ohromný, organizace velkolepá. Na 5 000 civilních zaměstnanců pracuje ve službách prokuratur a soudu. Ohromné archivy, fotografické dílny, knihovny a informační síně pracují naplno, aby bylo dosaženo spravedlnosti. Všechno běží hladce, nač kdo má právo, dostane bez mluvení a vysvětlování. Kontroly vás neobtěžují. Jen toho ovšem, kdo se chce třeba dostat do soudní síně bez lístku. 226 596 pracovních hodin bylo zapotřebí, aby byla budova dána do takového pořádku, aby proces mohl začít. Z toho asi 90 000 hodin dělali američtí zákopníci, ostatní němečtí civilisté. Při práci, která trvala od poloviny srpna do listopadu, bylo spotřebováno více než 300 km elektrického drátu, 25 000 litrů barvy, 0,5 tuny hřebíků, 8 tun vápna, 200 tun písku, 100 000 cihel, 20 000 tašek na střechy, 4,5 000 čtverečních metrů skla, 10 000 žárovek. Na penězích bylo vydáno přes $1 000 000. To byl začátek práce, to nejnutnější. Práce jsou však v plném proudu i na chodbách a dvorech. 6. týden. Středa 2. ledna. 23. Pamatuji se jasně na štíhlou dívku černých vlasů, která ve chvíli, když odcházela těsně kolem mne, ukázala na sebe a řekla: 23. 23 let bylo té dívce, která 5. října 1942 šla se svou rodinou na smrt. Svědek Hermann Friedrich Grébe vypovídá: šel jsem příkopům dlouhým asi 300 metrů a hlubokým 3 metry. Bylo to u dubna. Nikdo si mě nevšímal. Slyšel jsem rychlou palbu z pušek za hromadou vykopané hlídy. Blížily se povozy plné lidí. Vystoupivše z vozů, museli se ti lidé, ženy, muži a děti nejrůznějšího věku na rozkaz SS-mana svléknout. SS-man měl bič na psy. Museli ukládat oděv na určená místa, rozstřídit jej, boty na boty, šaty na šaty, sprodní prádo na jinou hromadu. Viděl jsem hromadu bot. 800 až 1000 párů jich tam bylo. Ti lidé se odstrojovali bez pláče a nářku. Stáli v rodinných skupinách. Líbali jeden druhého. Loučili se a čekali na znamení jiného SS-mana, který stál u příkopu a měl také bič v rukou. Za celých 15 minut, což jsem stál poblíž příkopu, neslyšel jsem ani slovo postěžování, ani jednu jedinou prosbu o milost. Pozoroval jsem rodinu asi 8členou. Žena, muž, oba asi 50 s dětmi. Jedno jednoroční, druhé 8leté, třetí 10leté a 2 odrostlé dcery ve věku asi 20 až 24 let. Stará žena s vlasy bílými jako sníh chovala jednoleté dítě v náručí a zpívala mu a lechtala je. Dítě se zajíkalo rozkoší. Rodiče se na sebe dívali se slzami v očích.
Otec držel za ruku desetiletého syna a měkce k němu mluvil. Hoch, potlačoval slzy. Otec ukázal k nebi, schýlil hlavu a zdálo se, že mu něco vykládá. V té chvíli SS-man u příkopu něco zakřičel na svého druha. Ten odpočítal asi 20 osob a poručil jim, aby šli za hromadu hlíny. Mezi nimi byla rodina, o níž se mluvil. Jasně si pamatují na štíhlou dívku černých vlasů, která ve chvíli, když odcházela těsně kolem mne, ukázala na sebe a řekla 23. Obešel jsem nakupenou hlínu a stál jsem před strašlivým hrobem. Lidé byli stlačeni k sobě. Leželi jeden na druhém tak, že bylo vidět jen jejich hlavy. Téměř všem tekla z krev z hlavy přes ramena. Někteří ze zastřelených se stále ještě pohybovali. Někteří zvedali ruce a otáčeli hlavami, aby ukázali, že je v nich stále život. Příkop byl zaplněn do 2/3. Muselo tam být již asi 1000 lidí. Rozhlížel jsem se po muži, který střílel. Byl to SS-man. Seděl na kraji příkopu, na jeho úzké straně a nohama klátil nad příkopem. Měl automat na kolenou, kouřil cigaretu a tvářil se spokojeně. Lidé zcela nazí sestupovali po několika schodech vyrytých v jílové stěně a lezli přes hlavy ležících tam lidí na místa ukazovaná jim SS-manem. Uléhali před mrtvými a raněnými. Někteří hladili ty, kteří byli ještě naživu a mluvili k ním tichým hlasem. Pak jsem slyšel dávku výstřelů. Díval jsem se do příkopu a viděl jsem těla, jež se zmítala a hlavy ležících bez zvnutí na tělech, jež tu byla před nimi. Krev se řinula a někdy stříkala z krku. A další skupina se blížila. Sestupovala do příkopu. Lehala si na mrtvé a byla postřílena. Židé z Dubna umírali pod ranami Einsatzgruppy. Vážení posluchači, to bylo dnešní čtení na pokračování z knihy Rostislava Kocourka Svět žaluje v Norimberku. V úterý od 17 hodin bude další pokračování. Teď si pustíme trochu hudby, trochu příjemné hudby, protože dnešní závěr čtení jasně ukazoval na zrůdnost nacistického, ale v podstatě jakéhokoliv totalitního režimu, tedy i toho, který se nám Evropská unie snaží nastolit v Evropě. Totalitního systému islámskému. Takže toto čtení, dnešní čtení, bylo jaksi mem toho, co nás bude čekat, pokud se nebudeme bránit.